Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy a super, už můžeme hezky přejít ten most. Už je to v cajku, trénoval jsem to tolikrát a nakonec se to říkám pojedlo. Teď si je přečtu zase později já. Je počkat, proč to říkám takovým tónem, protože tady dělám hlasovku ještě ke všemu. No, depadepa, jdi zpátky hezky kreši před most a jdeme na to. Ježišmarja, doufám, že se zase nestane takový to, že prostě když to hrajete jen tak, tak vám to jde a když pak vlezete do natáčení, tak už to pak nejde. Já nechci hlavně skočit na ty hodiny, na tu přesumíru. A koukejte, kolik mám životů, 34, já vím, by to zase moc... Jo, už to vidíte. Tak to si myslím, že by mělo akorát stačit a šáš na to úplně v pohodičce. Snad mi to s tím DualShockem nepůjde blbějc, protože já to celou dobu hrál na tom novějším, na tom nakonu. Teď si ještě ty životy nějaký nahrabeme. Říkám, doufám, že to půjde. Říkám zase, momentálně v provozu nějaký učím na Messengeru, takže to právě tady nejspíš bude synkat. To já si ten mobil asi radši vypnu. Já vím, že tam pak bude zase hrozně úplně těch cinkání prostě šíleně. Já říkám furt, to je lepší, než když by nám to cinkalo do toho. Ty kráso, životy nám přibývají, tak doufám, že budou jenom přibývat a že nebudou ubejívat. Prase přeskočit, opatrně hlavně. A teď... Takhle si aspoň ušetřím tu masku pro horší situaci. Jako nevím, jestli to tam na jeden zátah, možná jo, ale říkám, tolik životů, co mám, momentálně 37, tak já si myslím, že je to až, že by to možná stačilo i na těch 20. Tak, a teďko je tady to inkriminované místo, kde se fakt musí člověk pořádně soustředit a snad radši ani nemluvit, ale zatím by to jde dohromady mluvit. Dohromady skákat. Sakra, teď jsem to tak křikla. Jo, radši moc nemluv. Třeba když mám hodně životů, tak si někdy prostě říkám, že můžu padat. Tak si představ, že máš jenom 3. Dobrý checkpoint. Už tady máme zledovatelnou půdu pod nohama. Já říkám, to půjde, to dáme. Jaaa, kurňa, fix. Teď to mačkám. Dobrý, stojíme. Já radši to udělám tak, že na prase využiju masku. Sakra. Fakt neurčit úroveň. A to jsem ještě viděl, že bude nějaká horší úroveň, kde budeme muset běžet k sobě. A to pak jako... Proto uvidíme prostě.
Dobrý. Dobrý. Sakra, proč to musí být ta mezera? Sakra, ubývají nám životy. Vždyť jsem to mačkala krám jeden. Já to nesnášu prostě tohle z toho. Teď já to pozdrala s minimálním počtem životů, no to bych teda nechtěla. Tady bacha, to nepřeskočíme, to se mi taky kolikrát stalo. Já prostě měla poslední život, prostě ten nutý, já jsem si říkala, dobrý, teď mě zachrání bonusový level. A já přeskočila ten podstavec na ten bonusový level, takže že to moc nevyšlo. Tak, čekáme, čekáme. Skáču. A co, měli jsme masku. Teď si přidáme hezky dva životy. To bychom měli mít asi 31. No, přesně. Tak. Teď likvidujeme želvu, protože se to nedá přeskočit. Tak hele, teď bych měl vidět, protože to přeskočit jde. Teda mně se to aspoň několikrát pojedlo, tak doufám, že to bude i teďka. A prej, že to nejde přeskočit, že se musí přes tu želvu, aha, co jsem právě udělal, přeskočila jsem to bez želvy. A tady mi to dělá problém, ta druhá. A zase říkám, že tu máme dost, tak to svedeme levou zahní. Tak. Jo, super. Ne, kurňa, jak už se blížíme vždycky po kousek a... Ne! Já chci zase druhý díl a tady nechci pořád kysnout v tom prvním. Já už jsem si říkám normálně bála prostě. Jak to, že to nejde? Ne, špatně, špatně, špatně. Já už jsem si normálně bála, že nebude další čas. Teď jsem zase se netrefila. Jo, juchu, sláva, sláva, jdeme dál, jdeme dál. Tak, a teď jdeme na třetí patro v druhém díle. Říkám, já vůbec se netuším, ale určitě to bude těžký jak něco. To možná zase konečně po dlouhé době propleteme všechny tři díly, teda projedeme. Což by bylo teda super. No jako ono to tak by mělo vycházet, jakože jsou tři díly, člověk má 30 minut, dělá jenom třema, tak to je jasný, že kdyby byl člověk prostě šikovný, že by mu to vyšlo, že by prostě 30 minut, teda 10 minut jeden díl, 10 minut druhý, 10 minut třetí a vyšlo by to peněz na těch 30. Aha, takže tady se saturuji. Vůbec netuším.
a bojím se. Přeruji jsme tady ještě neměli. Tak pojď, myši. A jak odlítla ještě někam do háje. Uvidíme, snad to nějak bude. Vzhledem k tomu, že tady tu ten typ úrovně poprvý, tak vždycky, když tam ta úroveň byla poprvý, tak byla lehká. Teď se mi to podělalo, to jsem za to nemohla já. Proč vždycky? Tak komplej, musíte to pořádně zmáčknout. Jo, kdyby to ten dusík pořádně zmáčk, vzpomněl by si, že má spadnou na zadek. No a na zadek padá mi teda určitě. Ne! Počkat! Já se o tu myš musím odrazit, já ji nemůžu spinovat, protože tak prostě automaticky letím. Zase, kousek po kousničku. A se mi tu nějak přijdeme. A nakonec mi ten most pak zase nepřišel tak těžký potom, když se na to podíval zpětně. Takže jsem se s tím mořila, jako v parku zase říkám, nehorázně dlouho, ale neštěstí pak to přineslo ovoce. A co to tady? Aha, to tím otáčím já, jak běhám. Říkám? No tak, pojď bílá myš. Dobrý den. Co prej, dobrý den. Sopa ty. Co je za tohle? Já naprosto nevím, co s těma potvorama, já jsem měla chvilku, že jsem měla tu masku. Aaaa, se to propadá! No zase to jsem nemohla vědět, že se to propadá, jsem tam přeskočila rychle předtím a nevěděla jsem, že se to ani propadá. Já musíme přijít jenom tam ty potvoráky, tu masku taky nebudeme mít na furt. A zase to jinak vypadá moc pěkně, co se týče vizuálu té úrovně. Toto mám zase pohledově v ruce ten původní DualShock. Je to kropítek nezvyk. Že jsou ty tlačítka nějaký měkký, jakože už jsou prostě omačkaný. Ach jo, tak mi to zase nejde tam skočit. No to je jednoduchý. Běžíš, odrazíš se, běžíš dál. Jo, to zní jako přiťák. Běžíš, odrazíš se, běžíš dál. No super, teď to vzal tu druhou myš. Tak to nevím, vzal to ten výbuch nebo jsem to byla s tou maskou. Ajajaj, tak pořád nevím jak na ty mrchy. Ajajaj, tady nám to plive, oheň. Počkám, až to půjde. Teď jsem do toho akorát vlezla. A že tady nikde ale není žádný checkpoint furt. Aha, on je tady.
A to se asi musí vyhnout, to asi pak jako jiná možnost není. Dobrý, šoupeme se dál. A opatrně, pak jako... Musíme opatrně. Nevíme, co nás tady čeká. Já, tam byl diamant, tam byl diamant. Bych si to mohla třeba zase, nemusela si běžet tak úplně. No to jsem zase... Neskočila do huby. Nechce tím sežrat, jo? Tak zvaně. Ach jo. Pojď pryč. Jo, dobrý, dobrý. Je zase takový klídeček s bedínkama. Čekám. A teď běžím. Tak běžím, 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 běžím. A počkám. No říkám přeskočit, to pak jako jiná cesta nevede. A říkám zase dobrý, už teď víme, co nás tam čeká, už víme jak na to. Ty prasata, to vlastně funguje úplně na stejným principu jako ty prasata, ty se taky musí přeskakovat. Tak si když tak pokusíme šetřit tu masku. Proč tam nemůžu být jenom ty myši, ty se dají v pohodě odspinovat. No přesně takhle. Ach jo, kde jsem si to s tou myší podělala. Za zadkem. Zase začínám ztrácet pevnou půdu pod nohama. No, jsem skákat, já nebudu v žádném případě. Je to smrtka, nevím, co by se stalo. Ono je to už tak... To je jako, nevím jako konkrétně, co by se stalo, ale nějak tak vím, že by nás to určitě zabilo nějakým způsobem. A tam já nepolezu, protože já vím, že mě něco může zabít i tak jako tak. Třeba to něco pitomina. Já by to chtěl nějaký světlejší levely. Hlavně při takovém světle venku. Jo, pojď. A možná se mi mezi tím, co dělám tuto video, aspoň dostáhne snad Remember Me při té blbej vifině. Pěkně. Tam jako normálně skočit tam. No dobře, ono se to zdálo, že je to krapet dál. Já díky za ty bedny. Zase, krystal máme, ale teď se zase tak musíme dostat ven z té úrovně.
To neznamená zase, že dostaneme krystal a hned se nám tam objeví portál, že můžeme jít zase ven. To ne, tak se mi to nebude. To si zase chvilku odpočinu. Ty hlavně neskoč mimo. To by taky byla blbá smrt. Je, tady to nevypadá dobře. Je otazní. Tak jsem s ním. Tam se to nějak točí všelijak. A tady se snad ještě budeme moci nahrabat nějaký ty. Aha. Ty krásu, to je kostek. A žádný Benny z toho. Já jsem trpěla na tu bednu. Všechno znova. Jako já ty životy fakt potřebuji, já to nebudu nechávat bejt. Tak mi se zabilo to pálení a prostě by mi to spálilo. Zase se matám. Opatrně. Mám to risknout. Ne, tak já to risknu. Ne! Takhle ne. A teď? Tady skáže popice blbá. Dobrý. Tady myš. Ale pozor. Přesně. Dá jsem tu mrchu pryč. Tady zase skáče v pice, tak bacha na ní. Ježíš Maria! Tak jsem to mohla tušit, že to tam je. Já jsem se soustředila na pupici a... No a nebudeme si nic nalávat. Teď to pak budeme muset udělat. Protože říkám. Já prostě nechci to celý znovu, fakt ne. To se radši budu snažit nějak tady a pokusit se něco nahnat. Aspoň jeden život. Jo, super, super. Jo, tady jich bude, tady jich bude. No, říkám, to bychom tomu dali, kdybychom sem nevezli.
To mi se nedá ani jeden život. Počkat, to by ty jabka celkově? Nebo... přidaný. No to by ty přidaný, dobrý. Ono se celkově, že máme jenom 60 jablek. Teda mank. Co? Teď tam ten oheň nebyl jako hej. Stojím, stojím. Opádím. Jo, takhle ze vzduchu. A tam už je konec portálu tam. Tuto obyba si odpálím. Tak jo, popisně jsem se zbavila. To nebylo zase tak těžký vlastně. Ani ne, ne. Teď budeme moc do třetího dílu. No, 4 minuty to sice nestihneme, ale stejně jsme jakože nějak tak všechny propletli. Nebylo to jen tak, ale podařilo se nám ukořistit další krystal. No, díky bohu! Žádná pro vesmírnou stanici. No, nejsem si jistá, ale jsem jistá, že jdeme do třetího dílu. Ten jsem si já jistá 100%. Jo, naděje umírá vždy prostě, pořád tady ta naděje byla. Tak, copa bude tady? Říkám, já fakt zase vůbec netuším, vůbec jsem nekoukal dopředu, co tam může na nás číhat a nečíhat, co tam může být. Ale já si myslím, že to se nějak tak bude už do konce hry pomývat, jako to podobně a už nějak tak asi možná vím, co nás bude čekat. Nedivte se, to já jen tak, tady už dál samozřejmě nemáme být. My jsme totiž tadyhle co přijde. Počkat, co posledně je hotové. Aha, dino. Počkat, to už máme, protože máme ten diamant. A hluboký trable, tak asi to vypadá, že fakticky budeme mít trable. Ale to pod tou vodou, takže to už známe. Tam byla nejlepší ta elektrika. Je, bo nám to hned roztrhlo, je. Já jsem to asi neměl udělat, kdybych jinak nepropula dál. Dobrý. Já zase podvodní úroveň jsem tu už dlouho neměla. Ne, ne, teď, ne, teď, ne. No tak dobrý. Ale teď to nemůžu, protože mi to rozbil ten krám. Je. No hlavně tam pluje ne. Cože? A že tu mám teda jako dost. Aha, tak dobrý, já byla moc blízko. Já se to za pár sekund moc nestihnu. A já už mám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.